Před pár dny jsem vedl spartskou armádu k vítězství. A jakož se vám ta hra líbila, tak jsem si řekl, že natočím původce této hry. Vidíte u hry, která se jmenuje Army Commander, a tahle ta hra je o tom, že máte takovýhle vojáka, ve kterém právě musíte sbírat tyhle ty, jako říct, příznámky. Tady vlastně nezbíráme ty štíty, ale tady sbíráme příznámky. A za ty příznámky můžeme nakupovat právě různý upgradey nebo různý nějaký takovýhle vojáky. No a vlastně tahle ta hra Army Commander i byla původ právě pro tu hru, co jsme točili minule s tou spartskou armádou. Vlastně ta hra je jako taková prvotní, která vlastně vymyslela takovýhle celý ten koncept toho, že máte nějakýho vojáka a bojujete proti jiným. Prostě vypadá to velmi dobře, já tady teda rovnou teda jdu do bitvy, pojďme je porazit. A jo, my takhle bojujou teda na dálku, nejde to tím pádem jakoby na blízko, jako jsme u toho byli vlastně zvyklí předtím, a tady vlastně musíme zajmout vlastně celý nějaký území, což je docela zajímavý. My jsme, já to jdu samozřejmě upgradeovat, šup, super, máme evidentně nějaký upgrade a jsme mu tady teďko jakoby nějaký komandér. A dobře, rovnou pojďme upgradeovat i tady tohoto, aby jsme tady měli asi nejspíš teda více vojáků nebo vylepšený vojáky, těžko říct, ale pojďme rovnou asi teda asi do boje, protože máme kompletně armádu a jdem na to! Víte sami, že už to tady ty krásy doma zabíráme to území, což je velmi dobrý. To je velmi dobrý, ty krásy. Mě by zajímalo, jako jestli porazíme ještě i támhlety a vlastně budu mít kompletně celý tohoto území hotový, nebo ne. No, to se uvidí za chviličku. Spíš očekávám, že ne, protože ty krásy jsou tam ještě 4, takže to trošičku jako nedáváme. Pojďme teda tím pádem na tady upgrade, půjdeme si dát upgrade i tady v tomhle tom a vlastně se mi teďko rychleji vytváří ty vojáci. To se podle mě může nádherně hodit, protože aspoň nemusíme tady dlouho takhle jako čekat. To, takže jdem samozřejmě na ně a můžu být by the way u nich a tím pádem jim dávat jako boost, to je dobrý. Hej, to by mě třeba vůbec nenapadlo, že takhle vlastně budu dávat boost právě i těm mým vojákům. Počkej, hele, pojďme zajmout tuhle tu vlajku. Počkej, jak to mám udělat, já potřebuji mít lepší rank, jo. No v tom je žádný problém. Jinak by the way, lidi, úplně jsem na to teďko zapomněl. Pokud se vám ta hra bude líbit a chtěli byste pokračování, tak nezapomeňte tam hodit ten like, protože ten like je důležitý, aspoň uvidím, že se vám fakt ta hra líbí. Samozřejmě nezapomeň hodit odběr a mrkni se dole do popisku na merch, jo, mrkni na něj. Já už teďku jdu teda samozřejmě si tady teda asi jako sebrat teda tu vlajku, protože mám na to dostatečný rank a jo, hele, je to vyřešený, máme to hotový. A jsem spokojený. Skvělý, máme tady teda kompletně opět totálně novou lokaci. Já si tady samozřejmě seberu tyhle ty příznámky, naupgradujeme si tohleto. Oh, to? Já můžu tady rovnou poslat nukleárku, to si dělá, jak jsi měl legraci. No dobře, hej, pojďme to vyzkoušet. Pojďme tady použít nukleárku, hodíme to přímo na ně a... What? Co to? OK, tak... To bych vůbec nečekal. V tom případě vezmu samozřejmě všechny tyhle ty příznámky, co z nich všechny spadaly. By the way, máme tady i dokonce nějaký jakoby tyhle ty dropy. Yes, kámo, z těch dropů, kámo, co se to takhle všechno sebral, kurně, já jsem mrtvej. Dobrý, já ještě jsem to stihnul, jsem zpátky, hele, takže pojďme teda všechno kompletně naupgradovat. Už jsme korporálem, o, velmi dobře, a ještě můžeš to upgradovat, pojď, upgradeu to. Jeden zbývá, jak si legraci. Máme to upgradenutý, můžu upgradeovat i tohleto, počkej, co to je, že máme vylepšenou zbraň? Oh, máme vylepšený ty, má zbraně? Tak to je super. Teda aspoň já teda v to tak doufám, že to vypadá, že mám vylepšený zbraně, takže to se ještě asi za chviličku jakoby uvidí, no. Jo, vidíte, tady máme prostě ty zbraně, takže možná si budou automaticky brát lepší zbraně, nebo mám já lepší zbraně, prostě AKčko, jo, potom můžou sebrat. Tak to je jedno, ale pojďme ale samozřejmě do bitvy, šup, jdem se do nich instantně vrhnout a pojď rychle AKčkem, hezky, můžete jí dostat. Jsme krásně vyexpení, protože máme prostě lepší rank a všechno možný. Zároveň teda já jim dávám takovou podporu. Vidíte sami, že mají prostě nad sebou ten buff. Takže by to neměl být žádný problém, ale koukám, že už tam lepší nahoře. Jsou trošku vylepšený ty vojáci, takže s nima trošku už bude jako potom asi problém, no. To nějak bude muset pořešit. No nic, ale já to mám hotový, já jsem si teda teďko tady sebral dostatečný počet právě těch psích známek. A vlastně teďko koukám, jsem seržant, to je skvělý, ale zároveň se mi tady teda udělalo, že ty zlatý známky můžu teda přeměňovat na vlastně ty šedivý, takže to si asi teďko uděláme. A koukám, že moji vojáci už mají AKčka. To ale super, to jsem teda fakt hrozně rád, že už mají konečně AKčka. Hele, já to vidím možná na to, že teda to upgradeujeme tady dole.
Já totiž nevím, kde je další stan. Aha, já myslel si, že to nebude stan totiž. To nevadí. Hele, ty zbytek můžu hodit teda sem, nebo jak to teda vidíte? Jo, hele, hodíme to tam, ať se mi vytváří další AKčka. A nic, jdeme do vojny, jdeme do války, jdeme proti nim. Musíme je porazit. Já věřím tomu, že teďko porazíme, protože nás je teďko strašně moc. I když jsou teda vylepšený, tak teda jako nemají žádnou šanci proti nám. I když teďko teď chytají hrozně moc, tak teďko asi nepřežijem. To je špatný. Pohodě, já donesu asi tyhle ty psí známky, rovnou to tady teda vychangeujem. Kvělý a rovnou si teda uděláme teda další AKčka, protože potřebujeme mít AKčkový jako vojáky, jo. Ty jsou prostě daleko lepší. To dokonce mám ještě dostatek, ty krásy, tak to je velmi dobrý. Hele, tak skvělý, pojďme teda pokračovat dál. Jdeme bojovat, poslední bitka. A jo, měl bychom mít teda level hotovej, takže by měl být úplně totálně v pohodě. Vidíte sami, že teďko je už tady drtíme. Nemají nejmenší šanci, i když mají AKčka, i když počkej. Poslední tři! Jasné! Poslední dva tam jsou ještě, co to je? Hej, tak to mě teda bylo, že štve, ty krásou už jsme je mohli mít vyřešený. A prostě není to hotový. Tak co to je, ty krásou? No, tak poslední teda teďko, až teda útok. A nějak už je tady dostanem a je to vyřešený. Takže prosím tě, vezmi si tohoto všechno. A jo, hele, zaberem vlajku. A je to vyřešený. Další level tady máme, pojďme se brát samozřejmě ty dock deky a můžeme rovnou upgradeovat. Ježišmarja, já můžu mít dokonce i letadlo? Ojojoj, no tak počkej, já si ještě dám upgradeček tady tohohle, 10, jasně. No a ukaž mi to, tohle si samozřejmě, ne, už nemám dostatek. Ježišmarja, prostě mám tu sochu, ježišmarja. Počkej, já můžu letět letadlem a já na ně můžu házet bomby? Tak to je skvělý. OK, na ten tank, to hoď. Yes, na ten tank, šup, dobrý, tank je zničený, už nemám žádný bomby, takže se musíme vrátit zpátky rychle. Jo, tak to bylo velmi dobrý, to se mi hodně líbí, že tady můžete dokonce i ten z letadla, potřebujeme teda mu to ještě 5 minut na to, aby jsme mohli znova lítat, ale hej, nevidím v tom žádný problém, my teda samozřejmě teďko pošleme vojáky samozřejmě do bitvy, musíme nějak tady jako porazit a musíme prostě sebrat tyhle ty doktegy, abychom mohli pokračovat dál. Gaso, ale oni byli docela silný, ty moji vojáci teďko, takže to docela velmi dobrý. Přišli na to, kolik já těch doktegů teďko v tuto chvíli mám, tyjo. To je... počkej, neříkej mi, že to uděláme hned takhle na začátek, kámo. To mě neříkej. Jestli to dáme hned teď na začátek, tak to bude hodně hustý. I když počkej, nemá teďko tady tato podělaná věž, takže to nedáme. Už jsem stav seržant, takže už máme konečně samozřejmě vylepšenou zase tadyhle tohoto týpka vylepšeného, takže velmi dobré. A jinak koukám, že můžu teda upgradeovat i tohleto, ale já teda potřebuji už dělat i upgrade tady na tomatom. Teď jsem Sergeant First Class, dobře, takže velmi dobrý. Kámo, mám velmi dobrý oblek, velmi se mi to líbí. No a vyrobíme si teda dostatečný počet vojáků a jinak co je sakra tohleto? To je do storage, že potom, abych to s tím furt dostal, asi nechodil, no. Uděláme si dostatečný počet vojáků a potom půjdeme samozřejmě do bitvy. A já mám takový dojem, že to bude asi nejspíš jako poslední bitva, protože už jenom ta věž a nic víc, tak neříkej mi, že to nedám. Jdem na tu věž, pojď, dáme to na tomu věřím, hele, ta věž nemá šanci. Jsem to říkal, kámo, vůbec nemá šanci, takže šup, zaber to a je to hotový. Žmá, počkej, co se děje, tady se jenom vynořili auta, přesouvaj se úplně kompletně někam jinam, a jo, a počkej, takže my jsme teprve v polovině, aha, takže takhle to je dělaný, jako by jako přesunuli tu naší základnu, prostě dál, jo, rozumíme si, já jsem to možná blbě vysvětloval, ale jo, jako posune se to takhle dál a my můžeme pokračovat jako by prostě dál, no, rozumíme si už. Což bude teďko těžší, protože tady už jsou teda, koukejte, elitní jednotky, zároveň tady je tady tank, no, další věž, kámo, tady to bude hodně těžký, takže rychle si vytvoříme teda vojáky, no a jdem nějak teda do nich a už to rovnou asi chargenu, protože jste tady půl hodiny teďko čekat se mi fakt jako nechce, takže, hele, tank byl teda rychlej, to docela jako zírám. Ale dál už teda nepřežijou, no tak to je špatný. Hele, drop tam padl přímo u toho, takže já rychlosti teda proto dojdu, seberu ty tagy a rychle jdeme teda zpátky, příznámky se hodí prostě vždycky. No a jo, hele, teď bych teda upgradeoval teda tady tohleto, děkuji. Mám ještě 12, takže tam ne. Tak vezmeme teda ty AKčka, jo, předěláme si AKčka, ať teda máme vylepšený vojáky. Skvělý, můžeme jít zase do bitvy, takže pojďme se do nich vrhnout, já věřím, že tentokrát to teda dáme, no, jako aspoň nějakou určitou část tady jako zaberem, protože, ne, počkej, ale tam ty týpci už mají brokovnice.
ty jsou zase ještě vylepšený. To mi tady nikdo s tím jako neupozorňoval, že budou ještě vylepšení, budou mít brokovnice, kámo, to nikdo neřekl. No taky, že pěkně hned chcípnuli, no tak to je fakt skvělý, no tak jako to jsme se teda fakt vůbec nikam nedostali. No mám ještě 8 těch zlatých, takže dáme to sem, potřebuji ještě 2, no nevadí. Rovnou teda si dám teda upgrade i tady do té 20, jo, ať máme to na tohoto pořádně upgradenutý, no a teď už jenom čekám, než budu mít maximálku a jdem zas na ně. Dobrý, jdem po nich, pojď, hele, přijdu na jiný místo, dobře. Protože sice jsou tady jako teda taky jako ty vylepšený, ale asi nejsou dostatečně vylepšený, protože my je tady úplně totálně jako na pohodu dáváme. Děkuju vám za ty zlatý zlaťáky tady, děkuju. No a tam jsou zase vylepšený s těma brokovnicama, to si ze mě děláš legraci. Kámo, my potřebujeme lepší zbraně. My potřebujeme lepší zbraně. Hele, počkej, nukleárku můžu hodit. Yes, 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 yes. Hoď to tam. A můžu sebrat další zlaťáky. Skvělý, takže polovina dalších těch vylepšených je hezky. Jej, po smrti, nádhera. Já jsem velmi spokojený, teď toho týpka já nezabiju. Aha, tak nezabiju, on teda neutočí sám, tak to je docela trapný. Nevadí, hele, pojďme to tady dát, šup. A rovnou to můžeme přesunout na ty šedivý. A počkej, něco se mi odemklo. Ok, to bude zase další stun, předpokládám. Ok, hele, šup, toto si seber. Nádhera, mám 41, to je fakt hodně. A potřebujeme teda trošičku investovat tady do těch zbraní, jasně. A teďko potřebujeme investovat tady do tohohle, podle mě budu mít tank, yes? My máme tank! No tak to si užijeme, lidi, tohle si mega užiju, protože teďko bude mít lidi tank a to bude pořádná jízda. Ale ještě než se o to samozřejmě vrhnem, můžeme jít samozřejmě na to letadlo a jdem letět. Tak to tam na ně naházej, dělej pořádně, rozbombuj je tam. Tyhle ty vylepšený vojáky, ty jsou fakt otravný. No, ale jako udělal jsem většinu, ale ne zase tak úplně totální většinu. No nic, my se jdeme do toho nic na tě vrhnout, jdeme do bitky a pojďme teda i s tím tankem, kámo, ten tank bude mega, mega cool. Okej, cože, jaký air support, to můžu dát answer, ale bohužel nemůžu, protože je to za reklamu, kurňa. To je třeba mega, mega štve, jakože nemůžu si prostě dát ten support, nebo co to sakra bylo, protože kdybych měl ten support, kámo, to by byla ještě větší bomba. Hele, já si přehodím tyhle ty zlaťáky, teda do další hry, protože já to můžu dát tady právě do 100 storage a mně se to prostě jako asi dá teda i do další hry, předpokládám, 20 se hodí, že jo? To se jako uvidí za tom začátku toho dalšího levelu, protože teďko jsme to teda porazili a jo, jdem se vrhnout dál. No samozřejmě, že v tom storage to mám, lidi, takže skvělý, jsem rád, že jsem si takhle jako i zainvestoval, když to tak blbě řeknu, vyjde sami. No ale teda tentokrát tady teda vůbec nic nemáme, takže to mě teda celkem teďko zaráží, paděvě, proč tady nemám tu moji sochu, proč tam žádná socha není, to je takový trošku naprt, ne? Dobře, koupíme teda tady tohleto, jasně, hele, teď to se mi teda načítá, takže to teďko taky neudělám. Rovnou koupím teda AKčka, ať máme rovnou vylepšený ty zbraně. A počkej, dokonce to potom můžeme i upgradeovat a už to nebude AKčko, ale budou to třeba ty brokovnice, takže to bude super. Jenom teda, co bych teda spíš potřeboval, tak ještě teda dát těch 10 sem, aby jsme nám to teda rychleji stejně generovali ty vojáci, jo. Protože teďko se fakt jako generují strašně pomalu, je to fakt otravný, takže... No hele, já na to asi kašlu, pojďme teda teďko s vojákama, jdeme se do toho instantě vrhnout. A jo, aspoň získám teda nějaký body a můžeme to být potom zase rychlejší. Takže dej mi zlaťáky, děkuju moc, tamhle tank, ty krása, to je velmi špatný. No a hele, hele, drop tady padl, skvělý, ten se rovnou teda můžeme sebrat, takže děkuji. Tak, rovnou mi dej zlaťáky, nazdar, další zlaťáci, tady máme šedivý, ok, pěkně. A jdem teda upgradeovat, takže co dáme za upgrade? Můžeme samozřejmě upgradeovat tohleto, to musíme upgradeovat, což neudělám sice teď, ale... Když tak do budoucna. No a pojďme teda dát samozřejmě tohleto. Ano. Rovnou teda AKčka, těch je tam teda dostatek, ale trošičku tam teda taky přidáme. No možná tam přidám úplně kompletně všechno a to mám když tak potom taky do budoucna. Máme vojáky zase připravený, takže jdem na ně. Musíme se jim prostě postavit, musíme zabrat to jejich tady území, nebo co to tady sakra je, vidíte sami prostě obří území tady mají, musíme je prostě porazit. Wow, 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 počkej, tohle jsme si nedomluvili, my jsme je moc teda neporazili. Ještě ten tank furt po mně střílí, kurňa, ježišmarja, takže šup, toto se mrstni, 6 dalších zlaťáků ještě potřebujeme, to ještě bude možná asi chvilku trvat, nevadí, máme ale 20. Tu můžeme investovat teda do dalšího stanu. No a bude to zase prostě daleko rychlejší, protože ta armáda teda byla velmi, velmi rychle připravená.
Takže skvělý, jdem se do toho instantně vrnout. Dobrý den, hoši, již už zase Air Support kámo za reklamu. Běžte s těma reklama do hajzlu, protože jako co mám jako teďko s tím jako reálně jako dělat, já jako pak jako nevím, jako já jako to nezvednu, že jo, když prostě mám vyplý data, takže to asi nedám, no. Ale za mě je dobrý, protože mám aspoň upgrade tady tohodle a můžeme mít zase samozřejmě víc těch vojáků. A zároveň se mi odemklo něco tady dole za 25 těch šedivých. Což teda v tuto chvíli teda vůbec nevím, co teda bude, jenom to vidím teda na to, že asi investuju spíš do vylepšení těch vojáků, aby jsme tady spamovali vylepšený. Takže dobrý, ještě jenom potřebuju 5, takže pojďme zase znovu asi nejspíš bojovat, protože nic jiného mi teďko jako nezbývá a hlavně potřebujeme tady všechny porazit. Já mám strašně dobří armádu, teďko jako mi to teda tak jako přijde, že mám strašně moc těch vojáků, tepe, totálně žmo. Jak je by zabíjel kompletně ten tank? To si děláš legraci, ne? No tak to je úžasný, jo. Takže zase ty krásou mám úplně minimum vojáků a zase mám žádný. Ježiši. Já jsem to ještě sebral zase nějaký drop, takže úžasný. No ty zlaťáky jsem hod, jasně. No a hele, za tak 5, šup. Hele, budu vylepšený vojáci, možná asi nejspíš, jo, ale teda nic se neděje. Ale teda za 25 můžu mít něco tady ještě. Takže co to bude? Kuň? Proč je tady kůň? Tohle to trošku nechápu. Dobře, nebudu to řešit. A ježiš, já nemám ty zbraně, to je velmi špatný. No tak to jsem na to zapomněl, jsem demen. To jsem měl asi předtím trošičku do toho zainvestovat. Když mám koně, já jdu na koni. OK, tak to mě třeba nenapadlo, ale vůbec třeba na jednu stranu vůbec nestřílím, takže to je docela takový jako na prd. To mě teda celkem štve. Ale je možný, že dávám větší morálku ještě, jo, takže to by bylo celkem fajn. Je, hele, OK, máme tu lokaci hotovou, no a jo, já teda ještě jenom zainvestuju a půjdem dál. Je fajn, že teda máte toho koně, že můžete aspoň jezdit teda daleko rychlejc, jo, takže to beru jako docela pozitivní věc. Takže jedeme teda dál, jedeme na další lokaci, jdem to tam pořádně zabrat a jo. Jsem zároveň, co se mi ještě teda dneska ukáže, pánové, teďka už se mi teda upgradeujou, no, mám tady vylepšení ty vojáky, vidíte sami, že mají prostě na sebe ten kevlar a takhle, no a já můžu využít teda samozřejmě nukleárku, takže prostě hodíme jim to tam a pak můžeme využít ještě samozřejmě vlastně to naše letadlo, takže to využijeme taky, protože ten čas už krásně uběhnul, takže hele, rovnou letadlo, jsme ready. A letíme na ně, toto bude velmi dobrý, pojďme pozabíjet tadyhle ty vylepšený vojáky, kámo, tady dokonce mají i jako nějaký hrad, to si děláš legraci, ne? Ježíš Maria, tak to by mě třeba vůbec jako nenapadlo, že tady budete mít hrad, tyjo. Dobrý, ale máme vylepšený, no, polovylepšený vojáky, já jsem spokojený. No a jdeme teda dodělat ten zbytek, když má už zase air support, běžte s tím do hajzlu, proč mi tady furt vyzvání, já to nechci. Když má ten hrad úplně totálně ničej, to je šílený. Ježišmarja, počkej, no tak já hele, já teda teďko k ním teda chodit asi nejspíš nebudu, já potřebuji hlavně teďko teda ty zlaťáky, ty zlatý tagy, ty já potřebuji, ty jako potřebujeme hromadu, protože potřebujeme vylepšit samozřejmě jakoby toho mýho vojáka, za kterýho já hraju. A jo, to bude ještě jako chvilka, no. A mě, že jezdím na tom koni, prostě aspoň je to rychlejší, že jo, takže dobré. Hele, tak pojďme to upgradeovat, skvělý, tak. A teď ty zlatý teda musíme samozřejmě zase přemístit, nebo přeměnit na to, na ty šedivý, děkuju. A teďko se mi teda možná upgradeuje tohoto, že budeme moct mít i jiný zbraně. Jo, hele, fakt, že ty brokovnice, já jsem to říkal správně, takže máme teďko tam připravený brokovnice, skvělý. A já si asi připravím rovnou asi potom ten tank, nebo ještě jako uvidím. Tohoto samozřejmě upgradeujeme, mám teda ještě 20, těch 20 já už si teda investuju teda sem. Skvělý, rovnou teda to hodíme sem. No a jdem dál, jdem teda se zase od toho vrhnout, jdem bojovat. Já doufám, že třeba teďko jako všichni pochcípají ty moji, protože já bych byl nejradši, kdyby aspoň jako měli ty brokovnice. Sice nějaký ode mě už mají taky brokovnici, asi dva, ale no, nemají šanci. Nemají šanci, my musíme mít daleko víc těch brokovnic. To je fakt šílený, no. Pojďme si koupit rovnou i teda ten tank. Aha, tak ne, tak tank mít nebudu, protože ty krása, já jsem si myslel, že teda tank že nejbudu mít a bohužel teda jako ne, no, že to je docela dost takový naprd. Jinak teda, jo, hele, to jsem teda bohužel tady blbě zainvestoval. Ale hele, dobrý, máme teda zase úplně plnou tu armádu, takže jdem teda se do nich vrhnout. Teď máme daleko víc těch brokovnic, takže teďko je dáme úplně na pohodu, vidíte sami, jak úplně lehaj, nádhera.
Hele, já jsem spokojený. Takže to samozřejmě zaberem a jo, lidi, já bych to možná asi i viděl i na to, že tady bychom to dneska ukončili. To video bude docela dlouhý, už mám docela 25 minut tady natočený, takže ty krásové, jako baví mě to, jak svině ta hra, ale již má tam to mají rotačák. No to bude docela ještě zajímavý, takže máte se určitě na co těšit. Uvidíme se, že někdy příště a zatím se mějte. Čus.